mám tady dalšího hosta, je to Chris Sadler. jak se ti líbí u nás tady v Ostravě, Pražáku? Tak já jezdím tady rád, obzvlášť na B4L, to je druhý ročník a podruhé, co jsem tady a podruhé, co se mi tady líbí. A já s radostí se zvracel do Ostravy. Samozřejmě, že jo, to je jasné. Co by tě tak ještě jako přitáhlo tady do Ostravy, kromě B4L? Co by jako stálo za to přijet z Prahy? Tak dřív jsem měl za přítelkyně 8 let Ostravanda, tak jsem jezdil tady celkem často. Jinak jako DJ jezdím víceméně na hraní. Ty teď plánuješ takový jako nový velký projekt, jsem se dozvěděla před minutou asi. Tak můžeš nám něco o tom říct trošku více? Tak teď se budu rozjet svůj label, svůj vydavatelství. První věc vyjde 24. července. Budu vydávat svoji vlastní hudbu a hudbu od talentovaných českých producentů. Super. Jakou hudbu hraješ? To jsem tak trošku zapomněla říct na začátku. Ty jsi na mě nebyla. No tak, protože já sedím tady, že jo, tak to prostě, to je strašně daleko tady prostě přes to náměstíčko, takže já se tak pustím na YouTube, to bude v pohodě. Já hraju house, tech house, cokoliv, co má nějaký energie, melodie, nějaký drive. Tak víš co, tak já příště, až budeš v Ostravě, tak si dáme vědět a přijdu. Jo, jasné, já budu vidět na první řadě, jo? My se prozatím loučíme, já tady jsem teda slíbila něco a fakt to dodržím. Čau.